je taky bedna, to se taky vemu. Aha, tak tu si nevemu. Ještě se tady takhle trošku projedu. Musím nahoru, ty zajeď. Motorkař. Bedna. To je pistolka, to nechci. Už jdou po mně tři poldové dokonce, no jo. Takže ty mě zabásnou nebo mě zabijou. Asi mě nezabijou, to by mi muselo bouchnout auto. Už se může stát. Jako zase ne, že ne. A ono se to stane. Plamenomet, ježíš, já potřebuju podplácení a dodal. A dodal. Někam vede, někam dojdu možná. No, takže tu misi už nestíhám, to je jasný. Jenom jsem si posadil na krk tři poldy. Taky výhodná věc. No, takže co teď já budu dělat? Tak to už failní konečně, sakra. No konečně. Potřebuji auto, rozhodně. Nejdu sem. Potřebuji do lakovny. Můžeš mi ukazovat, kam chceš, ale já potřebuji do lakovny. Jsem si měl vzít něco rychlejšího, já jsem vůbec rád, že něco mám. No, tady lakovna nebude. Bude. Tady lakovna dokonce je totiž. Uf. No. No tak já se můžu zase vydat za šipkou. Sice trošku zbytečně, protože nemám šanci udělat jakoukoliv misi. Ne, že bych neměl, ale podle toho, co tady poslední době vidím. Ale není to to auto, co jsem myslel. Tohle to zaparkování, to by mi mohlo dát život, kdyby to puste mě tam. Prdlajs. Teď aspoň mému zbraň. Ale já je nechci, já chci plamenomet. Jo, kdybych ten plamenomet měl předtím, to bych je trefil líp. To opravdu se nedalo zaměřit, to bylo hrozně. Doufám, že si vemu tady nějaký normální telefon, ale já... A nebo že bych... Já mám krát 9. Tady bych mohl odevzdávat auta. Stože 1 680 000. 1 740 000. Tady bych to nahnal. To jo. A když mám poslední život, tak já možná bych to měl udělat, ale protože já teďka umřu. Ale zase nikdo mi neříká, jestli ten telefon můžu vyposlechnout, jo? Nikdo mi neříká, že musím dělat to, co mi řeknou. Jsou tady dva. Tak který bude míru milovnej? Tenhle ten. Zase mě někam žene, tímhletím nepojedu, to vůbec nejede. Tohle je moje oblíbený cestovní auto. Tak ho nechám jet, ano, jediný. No tak pojedu tímhle. Tamhle tu bednu si vemu. To bude frenzák. Minule, nebo předminule, jsem tam jel autem, ale trošku jsem to neubrzdil a skončil jsem ve vodě. Tak, co pak to je? Raketomet. A není to frenzák. To je škoda. Frenzák by mi dal život. Alebo by mě zabil, jako má ve zvyku. No. Tak já pokračuju za šipkou. Opatrně nechci skočit do vody. Opravdu, že ne. Tak.
doufám, že mě tady nebude čekat. No tady mě čeká jenom telefon, tak to je ještě bezpečný. Tak co chceš ty prdiolo? Zabij ho, zase někoho mám zabíjet. Je normální. Já nebudu vylejzat z auta. Jestli on proti mě vytáhne raketomet, tak jsem v háji. Tady nic rychlýho není. Takže bych aspoň rychle mohl zdrhnout potom. Tak uvidím, musím na to nějak takticky. Třeba začít bych mohl s tím, že nebudu... Vždyť po mně nešel ten Polda. Zajedu člověka, koukám se, jestli jde po mně Polda. Nejde. A najednou po mně jde. Tak já nevím, co oni chtějí. Ale tady je hlína, není tam náhodou vlakovna? Je? Není, je, není, je, není. Sakra, není. Doprčic. Ale Polda je hodnej. Ten mě zabásne. To bych ještě přežil. Horší je smrt teďka. Vlastně, obrej si do mě klidně. Jdu do Číny. Tam se bojí. On se nebojí. Tady je slepá chodba. No tady je druhá. Já nevím, proč tam jezdím. Bych mohl vědět, ne? No tak jsem projel Čínou, dvouma slepýma uličkama. Mám splněno. Byla nějaká... Tam byla nějaká bedna a byl tam taky pěkný magor, který hodně střílel. To se mi vůbec nelíbilo. Ono jich je tam víc. Tak tam nejdu. Co je tohle? Uf, Poldové po mně nejdou. Je to dobrý. Teď se vemu jiný auto. Nějaký rychlý. Můžu je zkusit jenom pomalinku pozajíždět. Pomalinku rychle. Tady nic nejede, ježišmarja, co to je? Když chci nějaký auta, tak tady jede jedna dodávka. No, pojď. Stůj. No, sláva. Ježíš Maria, to je pako. Kam jede? Tebe nabourám, ty se pustíš volantu a pak ti to ukradnu. Tak. No a teď je blbý, že já mám tu misi. I kdybych ji nechtěl dělat, tak oni po mně furt půjdou. Kdo to tam střílel? Jsou furt tady, jo. Po mně šlo takový hejno lidí. Tam je jenom jeden s kufrem. Co to má být? Ježíš, to jsou oni jsou někde jinde. To jsou asi jeho bodyguardi. Nelezou z tý... Nelezou náhodou z tý... limuzíny. To není dobrý. Vlakovna. To je sice pěkný. Já nemám auto na vlakování. Tady je furt ten hořící vrak. A musím zajet. Musím zajet Poldu. Tak, pak ukrás tady to auto. A rychle se přelakovat, jenže já to tady nemůžu otočit. Že oni byli moc blízko, vytáhli by mě ven. Teď. Uf. Tak kde jsem to skončil? Myslím, že jsem všechny přejel, zůstal tam jenom ten s kufrem. Já potřebuji nějaký auto, oni mě chtějí zajet. Co děláte? Ne, nechte mě. To je moc nebezpečný na té ulici. Já tam radši vědu tímhle. Tak. Co do mě střílíš? Si změním zbraň. Nebudu tady stát. Raketomet by mohl stačit, ne? Tím se tam v životě netrefím. Kde seš? Jau. On je netrefil.
vypadalo to, že jo. Jsem mu prostě toto. Já se tam netrefím. On se do mě taky netrefí. Jau! Ne, tak já si mám plamenomet. Musím tam vlítnout. Tak. To je nejbezpečnější ten plamenomet. Mám si kufr. No sláva, konečně nějaký mission complete. Tak násobič na 10, to je sice všechno pěkný. To byl teda masakr tohleto. No nějaký vybavení, ježíš, zase po mně jde. Mám se stavit pro nějaký vybavení, jenže ten jeden život, to je zlý. Takže kamarádi jsou policajti, protože mě můžou zabásnout. To mě nezabije. To mě neukončí hru, ale když mě někdo zabije, tak konec hry. Nebo počkat. Já mám vlastně v zásobě jeden život, takže ještě jednou umřít můžu. To ještě není úplně tak strašný. Můžu tudy zajet dolů. Zbraň nechci. Můžu. Támhle byla bedna. A já si jdu vzít. Je úplně na konci, to je podezřelý. By mohlo být něco speciálnějšího. Radši tam půjdu pěšky. To není ale úplně nejbezpečnější. Sakra, jdi rovně. Ježišmarja, kvůli tomuhle tady riskuju všechno. Kvůli samopalu. Asi stejně vemu plamenomet. Tam se líp míří. Je široký, takže má velký rozptyl. Ale. Autíčko. Nebouchne to, doufám, zase se mnou, nebo něco. Mám někam dojet a něco udělat. Někoho odprásknout, zřejmě. No tak tohle mě nějak neohrožuje. Měl být v pohodě. Dokonce se s tím i líp jezdí, že nebourám do aut. Sakra, to jsem já přehnal. Mně se zdálo, že ta rychlost je nějaká moc velká. Já se furt snažím vyhýbat těm autům. To je zvuk. Musím pomalejit trošku. A hele, tady se nám něco odevřel. Jsem se plazil vlastně předtím. Ale Poldo jde po mně. Doufám, že mě nevytáhne z toho auta. Když jsem nic neudělal, proč po mně asi někdo jde, sakra, Himmler God, to je za spravedlnost. Aha, já jsem asi někoho sejmul tím autíčkem. V poměru tři poldové. Rychle pryč, aby nevěděli, kde jsem. Že sedím v té dodávce. Už tam bude jenom jeden, ne? No je, ale je za dveřma, sakra. Jsem v oběd. Ale a můžu jít tudy? Nemůžu. Jsou prostě mission dveře, které se odvírají jenom při nějakých místích.
pod stromem by to taky mohlo jezdit. Tak, sejmutej, podmědou 4 poldové. Já jsem je neměl zabít, já jsem měl jenom projet. Ježíši Maria, takový lehký. A proč jsem je neměl zabít? Teď to je jedno, že umřou, ne. Co je tady? Tam není nic. No, tak teď mě dostanou poldové, no. Nebo počkat. Myslím, že tady napravo někde byla bývalá lakovna. Ale já můžu, už po mně jde hodně poldů, už můžu přejíždět koho chci. Jsem agent 007. Povolení přejíždět. Tak. Taková hezká, lehká mise. Nesmí zabít človíčky. Pak bych zajel jenom do toho tunelu, něco by se stalo, tam by to asi vybouchlo. Mission complete. Ach jo. Škoda. No já se odsaď, hele bedna, já se odsaď nevymotám, tohle je prostě taková hrozná čtvrť, tohleto. Tam bude zase nějaká blbost. Podplácedlo. Myslím, že tady zase něco zajede. Nechci tuhle dodávku. No tak aspoň tohle. No. Tady na rohu tohodle mola, když odjedu kousek vedle, tak tam najdu obranu proti policajtům. Tak. Poslední telefon. Tak, někam mám zajet, tam mi asi řekne podrobnosti. Takže ne sem. Ale jinam. Kam sakra? Já mám jít zase pěšky radši, to bude tady na nějakým tom molu. Co to je za telefon tady uprostřed vody? Se mě dělají srandu. Mám někoho někde vyzvednout, že nemá rád čekání, no to si počká taky teda. To zase metr před ním, dojedu metr před něj. A failne mi to, že jsem to nestihl. Jestli mi tady někdo nepřijede hlavu, teda ještě předtím. No, doufal jsem, že mi dají něco jiného, ale... Dobrý, takže já jdu někoho vyzvednout. To jsem mohl jetrovně. Než tady takhle kličkovat, měl bych to jednodušší. Tam je zaparkovaný to auto s hračkama, to chci. Jenže já tam netrefím minudy, pokud když jdu teďka už úplně někam jinam. Bedna, to taky chci. Tady vypadá, že už bude čekat. Ano. Ono to bouchlo. Až se mi to začalo sekat. Nezabíj ho, přinuť ho mluvit. Zajímavý. Vybouchla celá budova. Hlavně, že to nesmetlo mě, to je to nejdůležitější. No, jak mám někoho přinutit? Ježišmarja, jak to, že jdou po mně tři? Co to má být? Člověk jenom, moment, nabourá do poldy a jdou po něm tři poldové, to je nějaký divný. Asi po mně šli už předtím. Tady je ale lakovna. Mě chtěli od ní odlákat. To se vám nepovede, hoši.
Já už to tady znám jako svý boty. Si na mě nepřijdou. Machrovali. Co budou dělat teď? Tady stojí na červenou, tak já ho přinutím mluvit. No, vyskočil ven. Co to mlel? Potřebujeme ho živýho. No, tak co s ním mám dělat asi? To mám zmlátit pěstičkama. Já ho nedoženu přece. Ještě mě tady někdo zajede. Se podívám teda. Frighteners, co to je? On utíká moc rychle. Tady zdrhá jak pako. Kdybych ho měl ale zmlátit. Přece bude utíkat pomalejš, abych ho dohnal. A ne tohle. Co s ním? Ještě ho nevidím. Musím ukrást prostě auto a já nevím, co s ním. Nezabíjej ho a zdrhá jak pako, tak co? Co se tady slepnice propěší? Ach jo. Freighteners. Mám na něj poslat. Nemůžu poslat nic. Přijel do Číny, jo. Tak do Indočíny, jo. Tak co s ním mám dělat? Co? Doběhnout to v životě nemůžu. Můžu jedině zajet. Ale ve slepý uličce. Doběhnu. Jsou dva pěstí. Co teď? Mám vzít auto. Nějaký skrýši. A co pak já vím, kde ty máš nějaký auta? Co ještě nám ještě pěstí? Tak to mi teďka vysvětlete. Vem si auto. Nevím, proč má být zadrátovaný v nějakém parkovišti. Nebo co. V nějakém
Nebo jestli ho mám zaparkovat někde. Asi ho mám zabombit. Mám vzít auto a ono není na parkovišti, ale mám ho zaparkovat. Tak já musím najít jediný, co by dávalo smysl, najít bombárnu, no, tak to už vůbec jako. Vím, kde je, vlastně. Ale to zase musím úplně nakonec. Co tady je? Tak, no takže já, dobře, podminu auto. Já jsem na špatné straně, musím na druhou. Ne, jsem na správný. To je kretén vypatlaný. No viděli jste někdy takovýho blba? Pane bože, pane bože. Jako co k tomuhle říct? Vyskočí hned z auta, hned mě čapne. My se mi ale nefejla, no to je hezký, no, jenže nemám zase klíč. Ten klíč jsem někde měl. Ještě si pamatovat, kde to bylo, že jo. Mám dojem, že tamhle už vím, kde to bylo. Takže teďka musím zase pro klíč. Já nevím, jako proč mě zavře. Když i v reálu nabourám do Poldy, nebo do kohokoliv, tak mě nikdo nezavře. Tady prostě vylítne. Bedna. Raketomet. Tahle hra je naprosto reálná. Tak by měla reflektovat i tohleto. A tady si můžu podminovat auto. Ale já to nechci teďka dělat. Já potřebuji to pro ten klíč. A dobře, ale já to podminu nejdřív. Ano. Ale teďka si jdu pro klíč a pak jdu teprve za šipkou. Shodou okolností je to stejným směrem zatím. Tak a máme mu nechat ochutnat jeho vlastní medicínu. Mě říkal. Něco takového jsem tam zaslech. Teda zahlíd. Ten ježíšák se už nedrží volantu. Jde furt rovně, protože je ho rovně. No, takže já jsem tady na kraji. No, počkej, já jsem přijel nějakým prostředkem. Aha, takže to bych měl být hned tady, u toho. Tady bych měl nějak takhle zahnout. Tady bych mohl jet dolů. Růžový brák a tady by to mělo být. Ano. Tak vymakaný. No, teď můžu konečně nastražit to auto. Teď si do něj leze, odpálí se a dá mi to milion. Já chci aspoň 500 000. Tohle si taky vemu. Teď mám 2 300 000. Já už to budu mít za chvíli hotový. A až dodělám tuhle misi, tak chci 2 800 000, abych měl. Jestli ne. Přijel člověka. Ale kam mi to ukazuje?